Dobrý den, máme tady další díl, tentokrát nevýživářský díl našeho Trime podcastu. Vedle mě tady mám posilu Jakuba, tentokrát v moderátorské roli. Ahoj Jakube. Ahoj, dobrý den. A naproti mě po třetí a po roce Radima Valiguru. Ahoj Radime. Ahoj, pěkné odpoledne a těším se na povídání. Setkali jsme se tady zase po roce, protože posledně jsme to nestihli všechno doprobrat. Možná bych začal úplně na úvod, kde jsme se bavili tam vedle, protože jsme zjistili, že máme zabukovaný studio včas, kdy ve stejný čas má zabukovaný ještě jiný podcast. A tohoto se stává docela často v běžném životě, nebo v pracovním životě, že mám něco nalajnovanýho a teď mi do toho někdo hodí vidle a tak. A někdo se z toho hroutí, nadává, někdo je zas úplně jakoby v klidu. Co tam je jakoby za principy, jak tohleto zvládat, nebo ty si věnuješ vlastně mentální odolnosti, takže jak si tadyhle můžu pomoct nějakou praktickou radou? Stres začíná nepřijetím situace. Takže ve chvíli, kdy my prostě máme nějaký plán, něco si myslíme, že nějak bude, a samozřejmě ta věc je potom nějak jinak, tak ve chvíli, kdy my si řekneme ne, to vlastně ten náš plán, který jsme měli jako první, tak to je ten, který my prorazíme za každou cenu, tak vzniká stres a začínáme bojovat. Takže ve chvíli, kdy my nepřijmeme tu situaci, tak automaticky máme jedinou cestu a to je to prorazit to. Ale jako okamžiku, kdy my vlastně se uvolníme a kdyby uvolníme ten stisk a řekneme si OK, tak to takhle může být, jako je to něco, mi to má říct, dívám se na to samozřejmě víc nadhledu, ale k tomu, abych se na to díval víc nadhledu, tak potřebuji být u sebe, to znamená být, jak se říká, ve svém centru, tak potom mě začnou napadat jako věci, co mi to naopak může přinést. Takže zkus mi to nějak poradit, tak přijetí situace versus nepřijetí. Když se na to podíváš, tak teďka vlastně jsme seděli vedle a přineslo nám to pěkný pokec, kdy jsme vlastně 3/4 hodinku si probrali naše věci a probrali jsme si věci, které vlastně souvisely jak s tím podcastem, ale tak jako i jsme se naladili. A díky tomu to samozřejmě si myslím, že to přinese, že ten rozhovor bude o něčem jiném, než by byl, kdyby se toto nestalo. Jo? A to samozřejmě, co to má přinést a o čem ten rozhovor bude, no tak to uvidíme teďka. Takže vždycky, když se ti něco pokazí, nejde to podle plánu a tak si prostě řekneš, hele, takhle to má být. No, snažíš se to zahodit? Kéž by to tak bylo, že to je vždycky ne. Samozřejmě. A o tom je život, že? O tom je život, aby člověk dokázal v podstatě s nejmenším výdejem sil a s největší radostí čelit těm každodenním situacím, tak aby mu přinášeli neustálý rozvoj a aby prostě si to užíval, tu jízdu. Takže mně se to samozřejmě děje, když jsem naladěnej, tak se mi to děje více, že si to uvědomím. Když jsem naladěnej méně, tak jsem ve vzteku úplně jako každej, takže potom je život. Jo. Takže to zvědomění se, to zpřítomnění, jak já říkám, že když se něco stane, tak uvědomit si, že mám vždycky jako možnost volby, tak to se trénuje, co se trénuje celý život, že? To je never ending story. Je to teda o tom vlastně o rychlosti té mojí reakce, že vlastně nebudu se věnovat teďka tomu, co nemůžu ovlivnit, prostě už to tak je, takže nebudu 2 minuty nadávat, budu nadávat jenom 15 sekund, řeknu si, hele, takhle to je a konec nadávání. A rovnováha, nebo ten stres, tak jak říkám, nedá se udržet, ta se dá jenom znovu získávat. Takže přesně tak, když čím víc člověk na sobě pracuje a čím víc člověk tady těm věcem rozumí, to znamená chápe, proč se dějou a chápe, jak to celé funguje, tak o to rychleji je schopen zase se dostávat do té vědomé volby. To znamená uvědomit si, tak teď se to děje, můžu to ovlivnit, nemůžu to ovlivnit, vyhodnotím tu situaci, ale ve chvíli, kdy povolím ten stisk, tak potom mě automaticky už ta intuice, ten můj vhled, ten moje jako stupeň vyzrálosti mě navede na to, co s tím můžu udělat. Jo. Takže si odpovídám takhle k věci. Jo, dává mi to smysl. Co vlastně, jak se dneska díváš na mentální odolnost, to je vlastně, dejme tomu název tomu, čemu ty se věnuješ. Něco se změnilo od minule? No, dobrá otázka, ono se vždycky něco změní, ale dneska, jak bych definoval
definoval mentální odolnost, kam se mi posunul jako ta definice od toho minulého roku, když jsme tady spolu seděli, tak mě napadá takovej citát od Carla Gustava Junga a to je, ten zní, když si nezvědomíme nevědomé, tak to nevědomé bude nadále ovládat náš život a my tomu nadále budeme říkat osud. Jo? Nebo budeme to nazývat osudem nadále. Což znamená, že vlastně, tak jak jsem říkal minule, když člověk má odpověď, když rozumí tomu, co se mu děje a má to na racionální rovině zvědoměno, tak se stává odpovědným, tak víceméně ví, jako proč se to děje, chápe, co se děje a je schopen na to nějak reagovat, ale konstruktivně. V okamžiku, kdy já tu odpověď nemám, tak samozřejmě konstruktivně reaguji až ve chvíli, kdy ji získám. Takže takhle bych to asi dneska definoval po tom roce zase. A je to myšleno i třeba jakoby štěstí, že vždycky s někým bavím, no on měl štěstí, nebo někdo říká, on měl štěstí, protože... No, tak štěstí přeje připraveným, jo, takže zase jsme u té pozornosti, jo. Mnohdy ty věci samozřejmě nemůžu ovlivnit, ale můžu vždycky ovlivnit můj postoj k ním, protože energie neexistuje prostě špatná nebo dobrá, nebo pozitivní nebo negativní, tak jak si lidi myslí. Energie je jenom energie. To je nějaká dynamická síla, kterou můžeme se na ní podívat z různých úhlů pohledu. Samozřejmě můžeme jít do kvantové mechaniky, můžeme jít prostě do nějaké spirituality, můžeme se na to dívat čistě laicky nebo selským rozumem, ale náš postoj vlastně k tomu, co se nám děje, tak ten náš postoj rozhoduje o tom, jestli je vnímána, že je negativní nebo pozitivní. Protože v okamžiku, kdy my máme pocit, že to, co se nám děje, je v náš neprospěch, tak je to vnímáno jako negativní energie, že? Ale v okamžiku, kdy to je opačně, že například uvažuju, a mě napadá třeba, já nevím, jsem v zaměstnání, jsem už nespokojený, prostě přemýšlím, že už se tam v podstatě nějak nerozvíjím, že bych chtěl změnit práci, ale třeba zaměstnavatel nebo šéf nebo kolektiv mám moc rád a nedovedu si představit, že bych je v tom třeba nechal. A tak, jak nad tím špekuluju, že prostě jsem jako přemýšlím, co jako dělat nebo nedělat, tak se něco stane a já dostanu třeba výpověď. Jo? A v okamžiku, kdy já přemýšlím, jak tam odejít, tak a toto se stane, tak je to pro mě vysvobození, že? Tak je to pozitivní. Ale v okamžiku, kdy prostě já tu práci miluju, nedovedu si představit, že bych o ní přišel a najednou přijde ta stejná výpověď, nebo budou se zužovat stavy nebo něco, tak automaticky je to pro mě negativní. Takže záleží jenom, v jakém kontextu já na tom pohlížím. Protože kontext vlastně uvolňuje, jako moje šíře mého uvědomění v tom kontextu je přesně to, co mi dává ty odpovědi. Mm-hmm. Tohle to mi dává smysl, nebo jsem teďka řešil spoustu lidma, kam jako směřuju svoji kariéru a tak, a zajímavý, že vlastně s někým se jako potkáš a vlastně on tak nějak jako ví, kam jde, ví, co ho baví, ví třeba, jestli má prioritu prachy, neřeší smysl, někdo zas naopak potřebuje mít smysl, jsou mu jedno peníze a tak, a pak jsou nějaký lidi, kámoši, že jo, a vlastně oni furt řeší dokola to stejný. Víš, potkáš se s nima jakoby za rok a zase má to stejný téma, no tady to je tohle špatný a furt, proč to taky? Proč nějaký lidi třeba mají ty pracovní věci, dejme tomu, jasný, vyřešený, nehledají se, mají jasně daný směr nebo tušej, co by jako dělali, a někdo je furt takovej, že jako plave. A ta kariérní, ještě dneska, jak ten svět se mění fakt rychle, tak ta kariéra podle mě dost ovlivňuje psychiku těch lidí, jednak tím trávíme strašně moc velký procento z toho dne. A přijde mi to čím dál tím víc takový, mladí lidi se říká, že jdou jako dneska primárně po smyslu, a my naštěstí u nás ve firmě máme to štěstí, že za náma jakoby chtějí ty lidi pracovat, doufám, že to poslechnou všichni, doufám, že to udržíme, ale co tam jakoby vidím, tak za náma tam nejdou ty lidi jenom za vejplatou. Ať už to je kolektiv, ale i nějaký smysl, nebo tak, jak se to snažíme dělat. Máš tady k tomu nějakou radu nebo pohled, protože často, když se kamarádi, že jo, furt něco, tady nespokojený tohle, tak dost často jim přijde, že tam jde, já nevím, jde furt hledat ty prachy, neví, co chce dělat
A že ztracený. Takový nebo struggle, no. Jo, těžko jako, se mi to strašně popisuje, proto takhle dlouze. Jasně, se kolem toho točíme. Ne, to, co slyším, je vlastně nějaký jako člověk, který, když to řeknu úplně jednoduše, nemá spojení sám se sebou. To znamená, zase můžeme říkat, co to je spojení sám se sebou, když to ale jako převedu do trošku jako vyšší roviny, tak můžeme to nazvat spojený jako se svým vnitřkem, se svojí duší. Jo. A vlastně člověk, který jako duše s náma komunikuje tiše a v klidu. A ve chvíli, kdy my ji neposloucháme, tak promluví hlasitě skrz tělo. To znamená, jako většinou je to nějakou bolestí nebo nějakou nemocí. A lidé, kteří nemají ten kontakt s tou svojí duší, to znamená neposlouchají to svoje nitro, protože to s náma komunikuje skrz pocity a skrz jako takový jemný hlas toho nitra, tak pak automaticky ani ho nemohou slyšet, protože jsou neustále v běhu. A tím, jak neustále hledají a jak jsou v tom běhu, tak zase nejsou v tom klidu a tím pádem to neposlouchají. Takže většinou lidé, kteří takhle hledají, tak narazí do zdi, spadnou, teďka jak se z toho vracejí, tak se musí uzemnit, to je vlastně to zpřítomnění, protože to můžeme říct, že to je ta bolest, nebo prostě ta nemoc. A tam se naladí zase na tu svoji duši. Jo. A tam v podstatě mohou zase přijít na to, kterým směrem se dál jako vydat. Ale to je hrozně komplexní téma, jsem zvědavý, jestli se k němu dneska, jak se k němu prokoušeme, jo, protože aby člověk vůbec v tom dnešním světě, který je plnej informací a plnej protichůdných informací, aby se v tom vyznal, tak musí extrémně na sobě pracovat a extrémně právě pracovat tady na tom práci jako s nějakým vnitřním prostředím, práci s egem a v práci v tom, aby ten vnitřek, aby ta intuitivní forma, aby v podstatě to promlouvání toho jeho skutečného já, aby dokázalo ho vést, aby mu dokázalo ukázat ten směr, aby dokázal čelit vlastně tomu obrazu, co nám nabízí ta dnešní společnost a to, co vlastně je to velmi moc. Jako. Tohle si možná zažil ve výživě, ne? Že jakoby pořád, když jsi dělal klienty, že vlastně... No já nad tím přemýšlím, jak dobře se to poslouchá, tak mě hned napadá spousta otázek. První asi, že může být docela problém, když se tě to týká, tak to vůbec identifikovat. Je to tak? Jakože vlastně asi pokud nejsi trénovaný, tak... Identifikovat co? Identifikovat, že se ten problém týká tebe, abys vůbec našel nějaké řešení. Jo, že vlastně ty budeš hledat v těch externalitách, jo, že blbej šéf, špatnej málo talentů, něco, furt nějaké okolnosti, ale vlastně kolikrát to může být tak, že vyloženě nemáš ty nástroje na to, jak si tu situaci popsat a co konkrétně s tím můžeš dělat. Ne? A to je ta práce na sobě. To je to, co ale vlastně ty děláš. Jako, tak klidně, když tě napadne takhle u toho konkrétní příklad, tak... Ale konkrétní příklad mě bude napadat určitě. Ty máš spoustu zajímavých historek a ono se to vlastně nejlíp se to na tom ukazuje, když řekneš něco konkrétního, co jsi řešil, což nám vždycky vyprávíš a to jsou fascinující příběhy. Řeknu třeba, teď mě napadá vlastně, mám třeba kolegu, který ke mně chodí pro nějaký mentoring a víceméně velmi vzdělaný kluk, velmi jako, řekněme, ne, že se jenom snaží, ale myslí to upřímně, má jako velmi, velmi jako nakročeno, ale pořád mu to v tom vnějšku nefunguje, protože naráží na to, jako kdyby nebyl zájem o ty jeho služby. Jo? Mm-hmm. A řeší se mnou jako, jak mám udělat to, když vím, co nabízím, abych byl jako žádaný. A tam se potřebujeme přesně dostat do toho, jako, co vlastně jako mu ten zájem přináší. To znamená, co přináší to, když o něho mají ti klienti zájem. A když mu tuto otázku položím, tak jako jak se cítí vlastně, když je o něj zájem, tak začne svítit a říká, hele, já pak mám spoustu toho, co nabídnout, já pak jako pomáhám, já se pak cítím naplněný. No a já mu to obrátím, říkám, dobře, takže když se budeš cítit naplněný, tak když je o tebe zájem, tak se cítíš naplněný. Je to tak? A on říká, no, tak to je. A já mu říkám, no a když se budeš cítit naplněný,
tak logicky ta rovnice funguje i na opačnou stranu. Tak o tebe bude zájem. A on říká, aha, tak vlastně, takže ono je, co bylo, dřív vejce nebo slepice, jo? A tam se bude, takže ten cíl není dělat všechno, aby o tebe byl zájem. Ale cíl je zjistit, co vlastně ti pomůže k tomu, aby se cítil naplněný. I bez toho, aniž by o tebe ten zájem byl. Takže v tu chvíli ten člověk se začne soustředit na sebe, pochopí, že vlastně jako je to vibrační rovnice, to znamená, když budu naplněný, bude o mě zájem, stejně jak když je o mě zájem, tak jsem naplněný. Takže když já zjistím vlastně to, co mě naplňuje, tak automaticky potom nebudu o ten zájem prostě usilovat a ten zájem přijde sám. To znamená, když proč honit motýly tam venku, tak si udělám zahradu a ty motýly přijdou ke mně. Takže ta moje otázka bude, co tě vlastně naplní. No a ten člověk začne uvažovat a zjišťuje, že prostě jako ho naplňuje ho tohle a pak najednou zjistí, že prostě ve chvíli, kdy začne dělat ty věci, co ho skutečně naplňují, tak začne být v tom vnějším světě o něho zájem. Jo? Pořád ještě nejsem úplně konkrétní, ale myslím si, že princip popisuju jako, že je srozumitelný, ne? Mm-hmm. Jo. Já možná se dozeptám, třeba s tou jako kariérou. Je to vlastně to, že ten člověk furt se točí někde a prostě ví, že za 10 let zase bude řešit to stejný téma každý rok dokola. Je to teda o tom, že on má vlastně to jeho téma, jak tady ten tvůj příklad v té práci, a proto se mu to pořád vlastně děje? No a to je zase to jsme zase do jakého kontextu my vidíme to naše nevědomé, jo? Protože my máme nějaké vzorce chování, teď se říká prostě, jo, ale prostě dejme tomu vědomě děláme třeba 5% prostě času jsme ve vědomé rovině, to znamená ve chvíli, kdy prostě já tady třeba něco budu vykládat, vy mě posloucháte, já teď řeknu nějakou historku nebo nějaký příklad a vy v tu chvíli si automaticky vybavíte něco a začnete uvažovat, co mi odpovíte, nebo začnete uvažovat, nad čím se zeptáte, nebo kde koho takhle znáte a v tu chvíli se dostáváte do nevědomí. To znamená, vy tady sedíte, koukáte na mě, ale v podstatě jste nevědomí, protože jste myšlenkama chycení v tom vašem příběhu nebo v tom, co a toto je normální fungování člověka. Ale ten člověk, když je zamyšlený nebo si přemýšlí, neznamená, že může přestat dělat tu aktivitu. Jo? A to za něho dělá jeho nevědomí. Takže to nevědomí, a to je složeno prostě z našich vzorců, z našeho prostě chování, z naší výchovy, ale samozřejmě z nějakých genetických vzorců, které nám jdou od našich rodičů a které dědíme. A samozřejmě to nevědomí potom jako určuje přesně ten náš život a to, že vykonáváme tu činnost dál, tak vlastně vykonáváme podle tady toho naprogramování, jak jsme. Jo? A ve chvíli, kdy my v té naší genetice nebo v tom našem, jako řekněme, v té lajně máme nějaký tady ten vzorec, do kterého se dostáváme neustále znovu, tak v tu chvíli prostě se mi dějou věci a já si říkám, ježiš, znovu se mi to stalo, jak je to možné a znovu jsem naletěl, nebo znovu jsem se dostal do té situace. No protože to nevědomí mě tam znovu jako dostalo, protože já to nemám zvědoměno, jo? Když se pořád takhle budu točit tady v tom. Takže ano, je to nějaké naprogramování, který prostě se musí vyřešit tam, kde skutečně vzniklo, což může být. To může být prostě v dětství, může to být prostě v dospívání, může to být prostě v porodu, nebo můžeme to zdědit taky, může to být něco, co se odehrálo u mojí maminky nebo u mojí babičky, jo, prostě, protože to už zase je o tom, kam až nás pustí naše chápání. Protože tam se dostáváme samozřejmě na tu jemnou půdu, co hodně lidí, kteří jsou materiálně smýšlející, tak to hodí do pytle ezoteriky a tím pádem to pro ně končí. No, stejně jak politika, že? Když někdo něčemu nerozumí, tak řekne, hele, to je politika. Nebo to je EZO. No? Hezký. No to mě vlastně napadlo, tam napadá ego, ty jsi to zmínil a tady s tím, jak moc je právě to, že tě to spousta lidí daleko chytřejší než třeba ty ostatní, tak furt mají na něco jasný názor a tak dál. A jestli to právě není to, co je vlastně limituje, dejme tomu nějaký ego trošku víc, který vlastně... Tady mě napadá zase, ještě znovu mi tam skočí, já na ty citáty úplně tolik nejsem, ale teď mi tam skáčou a jeden takovej, který... Máš toho psaní knížky, víš, že ty sám se hodně cituje. Tak... Jo, ale tam zrovna ten citát není, já myslím, že to řekl Tolstoj. A to je vlastně, že i ta nejobtížnější věc může být vysvětlena tomu řekněme, prostěji uvažujícímu člověku, pokud si o ní ještě nevytvořil názor. Ale stejně tak ta
nejjednodušší věc nemůže být vysvětlena tomu nejchytřejšímu člověku, pokud je přesvědčen, že přesně ví, jak to je a už svůj názor má. A to je to ego. Jo? Protože samozřejmě mnoho lidí, ego je klasický pojem, spoustu lidí ho používá a když se těch lidí zeptáte, ale co to je ego, tak nikdo neodpoví, jo? Protože každý řekne na to svůj názor, ona možná na to ani odpověď není, protože samozřejmě je to něco, co spadá do té jemné roviny. Ale ano, ego je prostě to, co vlastně stojí za vším tady tím naším, vlastně kdyby nebylo ego, tak nejsou emoce, tak neusilujeme o nic, tak nejsme schopni fungovat tady v tomto světě. Mm-hmm. Co to znamená, vždycky se říká, mám vyřešený ego, nemáš vyřešený ego? Jasně. Řešení ega je práce když se zůstaneme v tomto životě na celý život, jo? Protože ego samozřejmě to je nějaká struktura vědomí, která se váže na charakter a charakter se projevuje skrz naši osobnost, to znamená, to je nějaký vnější projev charakteru, jo? Ale samozřejmě díky tomu egu jsme schopni fungovat tady v tomto materiálním světě, protože ego se váže na hmotu nebo na naše tělo, jo? A to samozřejmě je potom to, co spoustu filozofií, kdo se tomu věnuje, tak samozřejmě říká, že to je ta dualita, když se nám jako kdyby zrodí ego, nebo ta struktura toho vědomí, která vlastně je, na které jsou nalepeny tady ty všechny postoje a ty přesvědčení a to, že přesně víme, jak to má být. Jo. A samozřejmě ego je velmi, tady ta forma energie je velmi důležitá pro náš život, ale samozřejmě pokud nás přesahuje a má nás pod kontrolou, tak pak nám to naopak jako háže vidle do toho života. Takže. No, co možná se tě rovnou zeptám jako za sebe. Na něco mi občas přijde, pak si to nějak trošku uvědomuji, jako až moc takový jako jednoznačný názor, silnej. Jak vlastně poznám, jako kde už jsem za tou hranou a kde třeba ten názor mám takhle nekompromisní kvůli tomu, že jsem si to jako odžil. Víš, jako jak poznám, kdy sebe obelhávám? Aha, tak to je zajímavá otázka, jak to poznáš. No tak, jak to poznáš? Můžeme to nazvat nějaké konstruktivní sebezpochybňování. To znamená, že se naučíš v podstatě si sám jako se zpochybňovat, ale ne v té, jako že se budeš zhazovat, ale v té formě, že si budeš jako klást ty otázky, jestli jsi skutečně tak na to přesvědčený a že si skutečně je to tak, jak si myslíš, že to je. Jo. Řeknu příklad, a když se zeptáte člověka prostě, hele, jsi si jistý, že to tak je? A on řekne, jo, jsem si 100%. A vážně jsi si jistý? Jo, jsem si jistý. No a vážně jsi si jistý? Zkus se zamyslet. Jo. A když se zeptáte ještě 3x, 4x, no tak tam možná něco vyškrábne. Jo? Ale samozřejmě je to o tom, jak moc je tam záměr v té komunikaci si prosadit svoje. Jak moc je ta komunikace opravdu o tom, což si myslím třeba, že tady tu energii máme teďka mezi sebou, že vlastně, když řešíme tady ten podcast, tak vlastně cílem není, jestli já mám pravdu, vy máte pravdu, nebo já to tady rovnou dážu disclaimer tady do tady toho jako podcastu s tím, že prostě jsou to, že budu mluvit za sebe, tak mluvím své názory, projete svojí vlastní zkušeností a jako ti, kdo to poslouchají, tak ať si vyberou, jestli tomu budou věřit nebo nebudou, jo, čistě prostě říkám můj vlastní názor, který jsem si já odžil. A já teď jsem slyšel takový pěkný přirovnání, že to je jak když si vezmete, že mozek, když děláte průřez mozku, jak se dělá když jsme byli taková ta výstava, ty bodies, takový to, jak tam byl ten průřez, jak vypadá mozek, tak představte si, že tam máte jeden průřez, ale když uděláte druhý, tak ten vypadá úplně jinak zase, jo. To znamená, že prostě těch pohledů je x a ve chvíli, kdy já mám tady toto na paměti a jsem schopen se takhle na to dívat, tak pak jako jsem schopen, si myslím, se konstruktivně sebezpochybnit a odpovědět si na to, že hledám opravdu tu skutečnou, tu nejvyšší pravdu, jakou jsem v tu danou chvíli schopen dosáhnout. Jo. Jasně, když nemám nějakýho kámoše, terapeuta nebo prostě něco, který mě může challengeovat, tak se snaží challengeovat vlastně sám. Jasně, jo. Což musím být na určitým levelu, abych vůbec to No a teďka je ještě když se na to podíváme třeba strukturálně, tak jsou lidi, kterým dělá dobře prostě samomluva doslova dobře, jo? Že musí
spolu sami se sebou mluvit, třeba když jsou sami v autě nebo tak dále, nebo někomu, že tito lidé, jo, prostě samozřejmě dá se to poznat podle určité buněčné struktury, nebo jak ten člověk vypadá, ale tito lidé prostě potřebují mluvit nahlas, aby ta energie šla ústy ven a aby to třeba zachytili zase ušima zpátky. Jo, protože vlastně často se spoustu lidí, kteří, když se nad tím zamyslí, tak se vám určitě děje, nebo lidem se děje, že prostě někomu něco vykládáte, chcete vědět jeho názor a tím, jako to vykládáte, tak si vlastně odpovíte sami. A pak už ani ten názor nemusíte slyšet, akorát je vám blbé prostě tomu člověku říct, ale už mě nezajímá, co mi říká, protože já jsem si vlastně odpověděl. Jo. Protože ten člověk vám vlastně jenom posloužil jako ta vrba, které vy jste to řekli nahlas, tím pádem to šlo ven, a vy jste to zase ušima jinými smysly zachytili a tím pádem jste udělali ten pohyb v tom mozku, který byl důležitý k tomu, abyste si to ujasnili. Jo? Takže, a teď nevím, na co odpovídám, teď jsem se trošku ztratil. Teď jsme se do tohoto... Se zaposlouchali a... Já teda spíš vím, na co tady to chápu, ale ještě jsi mi možná neodpověděl, co znamená to vyřešený ego. Víš, máš na to nějaký jako názor? Hele, vyřešený ego, to je pro mě neexistuje to. Pro mě je to úsměvný, protože já vždycky slyším, nebo jako, že někdo má vyřešený ego. Říkám, ego je na celý život si řešit a myslím si, že ani vyřešit nejde, protože jde. Asi jde se dostat ego nějakým způsobem pod kontrolu, protože jsem schopen tím, že trénuju zůstávat u sebe, tak a trénuju autenticitu a v podstatě trénuju, jako snažím se žít autenticky a snažím se opravdu jako na sobě pracovat, tak pak automaticky jako jsem schopen rozeznat, kdy ze mě mluví vyloženě jako ego a kdy ze mě mluví moje podstata v duše, jo. Ale myslím si, že prostě ve chvíli, kdyby jsme měli vyřešený ego, tak tady na tom světě nemáme co dělat, jo. Takže myslím si, že nevěřím tomu. Jasný, takže to ovládnou do té míry, že já nevím, nenapadá mě chytřejší příklad, než že jsou lidi, kteří furt potřebují ukazovat nejnovější auta a já nevím co všechno. To je takový to materiální, o tom se teda nebavíme, to s tím úplně tak to jsou samozřejmě vzorce, pokud zase, jo, ten vnějšek nám přináší nějaké vnitřní rozpoložení, nějakou energii. A zase jsme jako to, co jsem říkal prostě na tom příkladu. Já, když mám zaměřenou pozornost na ten vnější obraz, to znamená na to, co je venku, tak automaticky venku se něco uděje a u mě to zbudí prostředí vevnitř. Jo? To znamená, já se nějak začnu cítit. A v okamžiku, kdy to auto, třeba to drahý auto mám a mám ten obdiv a cítím se třeba například viděnej, oceněnej, cítím se nenahraditelný, cítím se prostě důležitý, tak pak jako, když to auto mít nebudu, tak tyto pocity mít taky nebudu. Jo? Ale druhá věc, že prostě potom musím se honit za těma autama, abych tyhle pocity měl. Nebo za těma vnějšíma, řekněme, driverama. Ale v okamžiku, kdy pracuju na sobě a jsem schopen si tyhle pocity držet bez toho, aniž by se mi to projevoval venku, tak pak si můžu opravdu koupit takové auto, jaké chci, nebo prostě to, co venku nedělám vyloženě kvůli tomu svýmu pocitu, ale dělám to, protože prostě to chci dělat. Jo, je to volba, nejsem na tom závislej. Takže lidé, kteří se neustále honějí za nějakým úspěchem a v podstatě pořád jako honí ten vnější obraz, tak to můžu říct, že to jsou lidé, kteří se vyhýbají v podstatě neúspěchu a jsou lidé, kteří prostě se naučili získávat nebo naučili velmi mládí, že to, že láska od rodičů je přijímána ve chvíli, kdy performuju, neboli podávám výsledky. To znamená, já mám hodnotu ve chvíli, kdy podávám výkon. A ve chvíli, kdy tohle je pro mě jako model, který jsem se třeba naučil z rodiny, tak pak samozřejmě přístup k lásce, k té lásce, k té mateřské lásce mám ve chvíli, kdy jsem úspěšný tam venku. A toto má dneska v dnešním výkonovém světě spoustu lidí, tady tento model. Jo, samozřejmě se dědí, protože pak ho automaticky učím své děti. Jo, takže prostě to je jako to jsme se vlastně zase dostali nějak k té práci, kariéře a tak. Tam teda mě furt vrtá hlavou ta otázka, že jo, budou lidi, kteří říkají, vůbec neřeš peníze, hlavně jako smysl.
toho, co ten produkt nebo služba dělá, pak zas nějaký, který tady to mají, že to vůbec neřeší a fakt je uspokojuje ten drive na ty prachy, ale když se jich zeptá, že si by to dělali, kdyby neexistovaly peníze, tak řeknou, že by druhý den to vlastně nedělali. A co je vlastně dobře, špatně, vím, že to asi se nedá takhle jako říct, ale jaký na to máš pohled? Minule, nevím, jestli jsme se o tom bavili, ale minule jsem říkal, že tam, kam já jsem dneska doputoval s tím, jak já dneska charakterizuju, co by měl být jako nějakého smysl toho našeho snažení, tak je to nějak jako rozvoj. Jo? To znamená neustále se rozvíjet. I v Bibli stojí, že smysl života je poznání. A v okamžiku, kdy já se rozvíjím, tak já vlastně nemůžu udělat nic špatně, protože ve všem můžu vidět možnost se rozvinout. A na tady toto, když mám jako ústřední nějaký postavený jako svůj takový abstraktní cíl se neustále rozvíjet, tak pak na to musím naladit tu svoji identitu, která s tím patří. Jo? Takže pokud já budu třeba ve svém oboru mít to takto nastaveno, tak automaticky k tomu patří, že budu se snažit být co největší odborník, jo, v tom oboru, tak jak prostě vy se snažíte s těma vašima doplňkama a s tím trimem být pořád jako na pulzu té odbornosti a na pulzu těch znalostí, tak v okamžiku, kdy to takhle mám, tak samozřejmě čím víc je to autentické a čím víc to dělám jako opravdově, že zatím jdu, tak tím víc se stávám odborníkem. Tím víc k tomu patří všechny aktivity, že publikuju, jo, že natáčíme tady ty podcasty, nebo že prostě vydávám knížky, nebo že prakticky jako se snažíme pomáhat lidem, nebo prostě jako ne lidem, ale klientům, když to tak řeknu. Jo. Takže ve chvíli, kdy tohle děláte a děláte to dobře a jste na to jako takhle nastavení, no tak se zlepšujete. No a čím se zlepšujete a je o vás slyšet a je vidět a lidi kupují vaše produkty, no tak potom rostete. Jo, rozvíjíte se. No a jednu dobu jste tak velcí a tak dále, že automaticky k tomu patří všechny ostatní statky, jako jsou výdělky, jsou k tomu peníze, je k tomu nějaká řekněme, oceněnost, pozornosti okolí. Jo, ale to jsou pořád věci, které máte pod svojí kontrolou, nebo máte ve svých rukách, protože rozvíjet se může každý. A skrz rozvoj se čerpá životní energie. Jinými slovy, ve chvíli, kdy se člověk přestane rozvíjet, tak já to řeknu jinak, to trošku eufemisticky obejdu, ale co se nerozvíjí, to umírá. Takže v okamžiku, jak se člověk přestane rozvíjet, tak se mu zavírá kanál životní energie. To jsem tady minule říkal. Takže pokud vy chcete zvládat tu dnešní dobu, nebo respekt člověk, která ta doba je zahlcena těma informacemi, jsou neustále změny. Jo. To, co racionálně dávalo před 5-6 lety smysl, tak dneska racionálně nedává smysl. Dějí se věci, které prostě když vezmeme tu politickou scénu, geopolitiku, prostě to jako, pokud na to půjdeme jenom racionálně, tak nám z toho praskne cévka. A spoustu lidem praská cévka. Jo. To znamená, vy jako aby jsme tady tu dobu udejchali, tak potřebujeme opravdu zvýšit rozhraní toho, kam se pohybujeme v našich myšlenkách a v našem záběru. A to samozřejmě vede mimo rácio. Jo. Je to vlastně jako, že obecně se rozvíjím a teď já se vždycky snažím nějak jako trošku schodit a extrémně zjednodušit a dát ten návod, kdo v tom není. A je důležitý, no. Kdo v tom vlastně není daleko, dejme tomu třeba AI technologie. Všichni to známe od našich rodičů. Jsou prostě lidi, kteří se určitým věcem novým nechtějí věnovat a s věkem se to víceméně zhoršuje. To mi přijde, že je asi jednoznačný, proto vždycky, že jo, ty nový trendy, tak jsou v tom úspěšný většinou ty mladí. Je to teda přesně tohle z toho, že třeba AI, tak jsou lidi, kteří, ježišmarja, přijdou o práci, můj job je repetitivní, za 5 let zanikne. A vlastně ten jako přístup je, hele, nerozumím tomu, nejsem technologický člověk, ale vím, že to bude za dalších 10 let jak internet, nebo jako užívání počítače, prostě úplně běžný a buď to tam jako naskočím a jdu sám sebe trénovat. No a jsme zase u té změny, jo. Stres začíná nepřijetím. Takže v okamžiku, kdy já to, co přichází, beru jako ohrožení, tak to logicky nepřijímám, snažím se tomu vyhnout, protože nikdo nechce být ohrožen. To je jak vždycky s nějakým něčím technologickým. A v tu chvíli to odmítám a v tu chvíli se stávám rezistentním, nebo začnu být rigidním tady v tomhle.
A člověk, pokud má cíl rozvoj, tak samozřejmě je to zase příležitost rozvoj. Jo? Akorát, abychom toto přijali, tak potřebujeme prostě jako být flexibilní, protože to chce samozřejmě se učit, chce to jako vložit do toho energii. A jak ty říkáš, prostě AI jako nahradí spoustu dneska juniorních pozic, juniorních lidí, jo? Protože když půjdete na jakýkoliv projekt, když vezmeme třeba nějakou konzultantskou profesi, v které se pohybuju já, tak máte seniorního člověka, který vždycky tam, kam to zadání jde, nebo kam míří, tak on by se odtam měl vracet. Jinými slovy, on už to tím, že už to dělal a tím, že už to cestu prošlapával, tak on má ten vhled, má tu zkušenost a tím pádem se stává seniorní a ví, jak by to mělo být, co funguje. Má ten best practice, jak se říká. A ti juniorní lidi, tak ty ten best practice nemají, tak prostě ty lidi vykonávají ty znalostní práce. To znamená, to je samozřejmě rozdíl mezi znalostí a dovedností, že? Dovednost je aplikovaná znalost. No, když to takhle vezmeme. Takže prostě ta aplikovaná znalost, můžeme to říct, že to je taky řemeslo, protože to je rozdíl mezi řemeslem a vědou. Vědu se naučíte, když to řemeslo se naučíte pouze tím, že ho aplikujete vědu, nebo že to děláte. Takže ve chvíli, kdy máte toho seniorního člověka, který to zná všechno, tak ty juniorní lidi, kteří dodávali jenom ty znalosti, tak tyhle budou mít velký problém, protože na to vám stačí AI. Jeden můj klient prostě, který pracuje s konzultantskou firmou, tak mi řekl, hele, já dostávám od nich takové informace, které si můžu vygooglit. No. A to je přesně ve chvíli, kdy to nechcete slyšet, když někomu něco podáte informaci, on řekne, hele, to si můžu vygooglit, to, co mi říkáš ty. To je přesně to, kde to AI prostě cílí. Za mě, jo, zase je to můj názor. Ale vemte si, že prostě to AI zase tahá, když pomineme nějaký ty logaritmy a to, jak to celý jako funguje, ty algoritmy, teda ne logaritmy, ale jak to celý funguje, to znamená, že to tahá informace prostě jako skrz nějakou pravděpodobnost a tak dále, tak stejně v tu danou dobu vy to potřebujete, aby ta informace byla podaná, aby byla účinná, tak to potřebujete podat v určité energii. A tu energii potřebujete cítit. A to je přesně to, co nejde ten člověk nahradit. Protože člověk je živá bytost, která cítí. A tím, že cítíte, můžeme to nazvat timing, já můžu mít perfektní argumenty, můžu mít perfektní znalosti. Ale dovednost znamená, že ty znalosti dokážu použít ve správný čas na správném místě. Tak, aby se dosáhlo cíle. Jinými slovy, já můžu být ten sportovec, který umí kopat, umí nahrávat, umí střílet, ale ve chvíli, kdy prostě přijde ta situace, každá situace je jiná. A my potřebujeme v tu danou situaci, protože ten tam stojí soupeř a ten soupeř se taky po každý jiný a po každý prostě to. A ta situace je nová. A v té nové situaci já potřebuji intuitivně vyhodnotit, jestli mám zvolit přihrávku nebo mám vystřelit. A tohle vám AI neudělá. Jo, tohle je potřeba živá bytost, která je napojená, která v podstatě jako čerpá životní energii. Jak jsi vlastně říkal na začátku, že je to o tom si to jakoby to přijetí. Takže prostě to, když já vím, že jsem třeba člověk, který se, nebo asi to zrovna neplatí uměle, dejme tomu někdo, že se brání všem novým věcem, brání se vlastně jako změnám, tak to je o tom vlastně pochopit sebe a to zase je to moje. Tak a teďka je otázka, jo, protože zase když do toho dáme nějaký psychologický aspekt, tak člověk se brání změnám, třeba vezmeme sebejistotu. Jo. Jsou lidé, kteří mají třeba sebejistotu vyloženě vrozenou. No, dá se to poznat zase podle určité struktury, protože to jsou buňky, sebejistotu jako nám dávají buňky, které my máme jako přímo vepsané ve tváři. Jo. Když víte, kam koukat, tak víte prostě, jestli ten člověk má vrozenou sebejistotu nebo ji nemá. Ale v okamžiku, kdy ten člověk má tu sebejistotu vrozenou, tak on má vyloženě v buňkách zakódováno to, že když přijde nová situace, takže to nějak dám. To jsou takoví ti lidé, co prostě jako chodějí do těch situacích a zůstávají klidní v nových situacích. Jo, prostě zůstávají takový jako často jsou jako budí důvěru v tom, protože jsou takový jako nad věcí. Jenže pak jsou lidé, kteří tu sebedůvěru jako danou nemají od té přírody a oni se ho potřebují naučit. A ti se ho učí zkušeností. To znamená, když už já tu situaci několikrát jsem prožil a vím, že to nějak funguje
a vím, co mám v té situaci dělat, tak prostě jedu podle nějaké metodiky a tím pádem já si to dokážu zracionalizovat a tím pádem já tu situaci přejdu, protože už jsem to xkrát dělal. No ale všechno má své pro a proti, protože lidé, kteří tu sebedůvěru mají vrozenou a dostanou se do nové situace, tak sice to zvládají, ale co je nevýhoda, nebo řekněme výzva takových lidí? Můžou rychleji umřít. Přesně. Já, tak máš sebedůvěru, že to přeskočíš jasně, a vlak tam je dřív, než si myslíš. To znamená podcenit to. No jasně. To znamená, mají tendenci podceňovat. A ti lidé, kteří zase tu sebedůvěru nemají vrozenou, tak zase jsou opatrní, ano, což jim může mnohdy zachránit život nebo tu situaci. To znamená, oni jako mají více stresu, ale na druhou stranu tihle lidé zase budou extrémně připraveni. No jasně. Takže víte, že tihle lidé zase, když vidím takového člověka proti sobě, který tu sebedůvěru nemá, tak já vím, že on před tím jednáním se mnou se extrémně připravil. Prolustroval si to a tak dále. Přesně, já to celou dobu poslouchám, tak jsem ti to chtěl hned rozbít, jako co je správně, co je špatně. A víceméně z toho teda vyplývá to, že se tady bavíme o nějaký míře a pokud ty se identifikuješ jako ten člověk, který je vlastně extrémně sebevědomý, má to v morfologii hlavy, tak tvoje rada zní, občas si to překontroluj, jestli to je vlastně opodstatněný a 4krát se zeptej a možná zjistíš, že bys měl ubrat, protože to jsou přesně ty lidi, co nic není problém, plujou si po povrchu a pak jsou dost často překvapený, že ty věci nejsou tak jednoduchý. Druhý extrém jsou tyhle extrémně připravení lidi, kteří vlastně nikdy nejsou dostatečně připravení. Přesně. A tam ta tvoje koučovací rada zní, aby to trošku vlastně zase ty otěže povolili. Takže pořád je to, proto jsem se na začátku ptal, že za mě je teda nejtěžší to vůbec jako identifikovat, protože pokud jsi neprošel tím tréninkem, nevedli tě k tomu rodiče, nevíš to, tak vlastně ta pozornost může jít někam úplně jinam a tebe nenapadne, že je potřeba vlastně nejprve určit, a teď já nevím, jak to nazveš, povahový profil, nevím. A já jsem to jako objevil před pár lety, že? A fungoval jsem s tím 40 let, takže v něčem mi to pomáhalo a v něčem mě to jako nesmírně vlastně omezuje v tom životě. Takže takový jako bolestivý zjištění, že jsem to mohl rozklíčovat mnohem dřív a je to zajímavý. Jako, a za prvý, nevím, proč to tak je, takže nevím, jak to tady na té planetě funguje. Nevím, jaký by to bylo, kdybych to třeba překlopil úplně zase do toho protipolu, třeba už bych tady dávno nebyl. Takže asi si myslím k tomu, k čemu dospívám, že klíčový je pohybovat se v nějakých mantinelech té rovnováhy, tak jak jsi vlastně o tom mluvil ty a jak to na kurzech předvádíš s bilancováním toho meče, že jo? Ano. S balancováním. A to je právě to nevědomé. Jo, to je to zvědomování si nevědomé. Protože ve chvíli, kdy já se poznávám, a to samozřejmě teď se bavíme, že toto už jdeme do hloubky, jo, že prostě tady, abych zjistil tady to ani není typologie, to je prostě genetika, jo, prostě to jsou jako toto, co konkrétně mluvím, tak to je konkrétně jako kineziologie, jo, prostě, které to vzdělání učí, jo. Konkrétně one brain kineziologie. Jo, ale vlastně bavíme se o tom, že ve chvíli, kdy já znám svoje silné a řekněme svoje výhody a svoje výzvy, takhle to nazveme, a rozumím tomu, proč se to děje, rozumím tomu, proč se v určitých situacích chovám takhle a instinktivně takhle a proč v nějakých takhle, tak tím pádem potom jsem rychleji schopen vyhodnotit, co je pro mě ta správná varianta, ta rozvojová. Neříkám správná, jo? Nic není, co je správně, co je špatně. Ale řekněme, nějaká varianta toho chování je rozvojová a nějaká je stresová. To jsem rád, že to tady zaznělo, protože já to nevnímám tak, jak by to mohlo vyznít, jako že to je špatně, jako že někdo je nerozhodnej nebo něco v tomhle smyslu. Jo? Takže tohle řekla hezky, je to rozvojová. Tak. Jo. Aha, jo. A to je práce, protože kdyby všichni byli sebevědomí, tak jako možná to ani nebude ten svět jako fungovat. Takže my potřebujeme ty nesebevědomí lidi, ale jenom ten standard někde musí být. Já bych řekl, jedna věc je sebevědomí a druhá věc je sebedůvěra. Aha. Já mluvím o sebedůvěře hlavně. Jo, protože sebedůvěra je věřit v podstatě v tu danou chvíli sám v sebe. A je to zase otázka energetické roviny. Jo? Ale v okamžiku, kdy budu mít třeba před sebou člověka, který nemá tu genetickou výbavu, aby byl sebejistý, nebo řekněme sebejistota, takhle to ještě řekněme jinak, jo,
tak já vím, že tady toho člověka ve chvíli, kdy se dostane do nové situace, tak on bude panikařit. Jo? Do něho vstoupí vnitřní hysterie, protože to je zase nějaký jako energetická rovina pocitu a ten člověk prostě potřebuje mít nějakou, řekněme, strukturu, nějaký návod, jak z toho ven. No a to se samozřejmě učí životem. Jo? Já jsem měl třeba klienta, který to tak jako má u sebe a ten aniž by měl jakýkoliv vzdělání o tom, tak ten mi přesně popsal, jak prostě on, když se dostane do nějaké situace, tak on jak se sebou mluví a jak prostě si to dokáže zracionalizovat, jak dokáže od toho odstoupit, že dřív to nedokázal, dneska už to dokáže. Samozřejmě, to je zkušenost, to je zralost prostě a jako já jsem říkám, hele, tak teď jako mluvíš prostě to, co, jako nemám ti k tomu co říct, jo. Ale pak máš člověka, a to se mi třeba stalo teďka nedávno, který je ve vysoké vedoucí funkci, vede x zaměstnanců už dlouho, jo, a teď bavíme se o stovkách. A přišel a já na první pohled vidím, že to je extrémně sebejistý člověk. A víte, co byla jeho první věta, kterou mi řekl, když jsme se bavili o něm? Že vůbec nemá sebedůvěru. Že si vůbec nevěří. A teď si představte, že se začneme bavit a já mu v podstatě jako vysvětlím přes určitou metodiku, že naopak on tu sebedůvěru má obrovskou. Víte, co se s ním stalo, s tím člověkem? On se tam rozbrečel, protože vlastně on to jako vnitřně ví. Ta duše to ví. Ale z nějakého důvodu, jestli výchovou, nebo jak si to prostě nedovolí to cítit. No ale jako jenom po tady tom rozhovoru, kdy prostě racionálně mu bylo vysvětleno, proč je jeho sebedůvěra důležitá a bylo mu to samozřejmě na praktické, proč je jeho sebedůvěra tam, a na praktických situacích mu to bylo ukázáno, že to tak skutečně je, protože on to pak viděl, tak automaticky ten člověk od druhého dne začal fungovat úplně jinak. Protože v tu chvíli představte si, že o sobě, jak kdyby se dozvíte, že máte třeba ještě, já nevím, třetí ruku. Jo? Vy fungujete, nebo dobře, řeknu to jinak, že máte dvě ruce, ale fungujete jenom z jednou. A teď vám někdo řekne, hele, ale ty můžeš používat i tu druhou. A najednou se vám otevře v tom životě úplně jiný prostě princip. Najednou prostě jste úplně v jiném výkonu. Jo? Ale toto jsou ty, já tomu říkám, zavřený spánkový kosti. Kdy prostě lidi mají ty filtry, kdy lidi zbytečně na sebe nevěří, protože prostě jsou zase nějak vychovaní, zase nějak mají jako nahraný v sobě ty systémy. Jo? To je to nevědomé. A to ovládá jejich život, takže lidi potom se ptají, proč se mi to zase děje, jo? Proč? No, protože osud, no, jenže osud určují převedně tady tyto věci, že? To znamená, sami se vmanévrovávají do situací, za které může jejich jako nevědomá volba. Asi máš spoustu příkladů ve sportu, já bych asi měl příklady v dietetice, vztahy. Ano. Dokážeš to k něčemu jako ještě připodobnit? Aby jsme byli konkrétnější, třeba ať už na těch vztazích, to je hodně zajímavý, nebo ve sportu, měl si pod sebou spoustu sportovců. Kdy jakoby někomu rozkryješ ten postup, víš? Jak tu sebedůvěru objevit? Rozumím. A tak to jo. A zase, jo, teď když zůstaneme ještě pořád u té sebejistoty, a máte člověka, který prostě opravdu třeba od přírody tu sebejistotu má, akorát byl výchovou, mu bylo do něho nalito, že prostě nikdy z něho nic nebude, nebo prostě tak jako prostě, že měl, řekněme, nějakou výchovu, která byla potlačující tady tu sebejistotu, jo. A ten člověk prostě je zvyklý prostě extrémně makat. Protože samozřejmě ve chvíli, kdy on to takhle má potlačený v sobě, tak samozřejmě se chová jak ten nesebejistý. A nesebejistý prostě se neustále připravuje, neustále jako hledá prostě, co ještě může selhat. A vy ve chvíli, kdy, a toto se bavíme teda o terapeutických věcích, protože samozřejmě to má nějakou emocionální příčinu, ta někde zablokovaná emoce prostě v systému v jeho jako, řekněme, systému z minulosti. Ve chvíli, kdy se tady tato emoce jako uvolní, to znamená, tam se ten přístup jako k tomu k té informaci se obnoví, tak ten člověk najednou zjistí, že místo toho, aby někde zvedal činky navíc, nebo prostě někde dělal další kolečka, tak místo toho si v klidu sedne, v klidu si ten zápas třeba jenom zvizualizuje, nebo prostě si odpočine
A tak, jak jsme se bavili minule, jo, prostě jako svaly rostou, když se odpočívá. Samozřejmě musíte je stresovat, ale prostě musí tam být ten odpočinek. A přesně tady ti lidé si třeba ten odpočinek nedovolí, protože přesně mají pocit, že když nebudou makat, takže jako to nebudou mít pod kontrolou. Jo. Takže konkrétní situace mě napadnou ve chvíli, kdy prostě pokud mi můžeš nabít, tak můžeš zkusit nějaký styl a já to komentuju. Klidně můžeš. Klidně povídej, ale tadyhle to mi dává totální smysl. Teď mám příklad, že vlastně jeden takovej kluk jak Horák, on furt řeší téma, že jako, že si přijde malej, že jo. Přitom jako stojím vedle něho, koukám, jestli ze mě jako nedělá srandu, pak teda zjistím, že on si srandu fakt jako nedělá. Ale on, i když bude o další 10 kilo jako těžší ve svalech, tak on stejně si bude připadat stejně. Tak, to je přesně ono. Jo, protože to není o tom, jaký je venku. Můžete, já tady udělám, já jsem kdysi viděl takovou komedii bláznivou, myslím, že se to jmenovalo Jsem božská česky, jo, nebo I am pretty. A to je vlastně o ženské, která se bouchne do hlavy a probere se a má najednou o sebe nevím, jestli jste to viděli, a myslí si, jak je jako hezká, jo, prostě a teď jde tím životem a teď prostě se chová, jak kdyby byla úplně největší hvězda, přitom velmi jako pokorně, ale prostě úplně má o sobě to nejvyšší mínění a ti lidi ze začátku na ní koukají, prostě si se nezbláznila, ale ona tím, že prostě je o tom tak přesvědčená, tak automaticky ty lidi začne měnit to vnímání a ti lidi už začnou prostě taky tak brát, protože to je přesně ono. To, co máte vevnitř, tak to se projektuje ven. A ve chvíli, kdy vevnitř je nesebejistý pocit, tak pak automaticky lidi se k tomu taky staví. Takže pokud já budu mít pocit, že jsem malej, tak automaticky lidi, no dobře, tak jako seš malej, no, tak jako OK, tak jako sice seš velký, ale když říkáš, že seš malej, tak my tě budeme rád jako malýho. No. Takže toto je obrovský jako široký téma. O tom bychom se mohli bavit jako spoustu, protože tady těch rysů a tady těch jako, řekněme teďka takový genetický výbavy je jako spoustu. Ale to je přesně to nevědomé. Že v okamžiku, kdy lidi jako se zvědomují a chápou sami sebe a chápou, proč se tak chovají a mají to na racionální rovině, tak pak vědí racionálně, co s tím dělat a mají vlastně přesně ten postup. Jo, co dneska lidi hodně potřebují prostě postup, co dělat, když. Jo, tak já jsem viděl hodně sebevědomí lidi, co vystupujou, z mýho pohledu nic moc neumějí, ale fakt jako je to totální show a užívají si tu pozornost. Pak jsem viděl lidi, kteří opravdu mají hluboké znalosti, ale vlastně tak jako pomalu nechtějí být slyšet a říkají to tam do země, moderátorovi se nepodívají do očí a tak. Takže vlastně ta rada za tebe zní, že pro tyhle, co potřebují být perfektně připravený, tak asi se s tím učit pracovat aktivně tak, že jednou ta příprava skončí a je potřeba ji jako přerušit a užít si vlastně ten výkon, protože jim to dává tu hloubku, ale hodně to svazuje. Ono není nic správně, není nic špatně a to je přesně ono. Ve chvíli, kdy já o sobě vím třeba, že ta příprava je pro mě důležitá, tak to beru tak jako rozcvičku. No, tak jak prostě dnes, když někdo chce podávat výkony sportovní tak a je vzdělaný, nebo respektive rozumí tomu, to znamená, má to zvědoměno, tak automaticky přece nepůjde zvedat činky bez rozcvičky, protože vím, že když se nerozcvičím, že se můžu zranit, že se můžu selhat. A to je to stejný, takže prostě ve chvíli jsou lidi, kteří se potřebují rozcvičovat víc a jsou lidi, kteří se potřebují rozcvičovat míň. Ale důležitý je ta volba. Důležitý si uvědomit, se sám sebe zeptat, jsem připravený, skutečně jsem málo připravený, nebo jenom si nemůžu pomoct, protože jsem navyklý se neustále připravovat. Jo? A nebo je to opačně, to znamená skutečně mám tak pocit, že to tak zvládnu, anebo je to prostě jenom tím, že se mi nechce se na to ještě jednou podívat třeba. Jo? A ve chvíli, kdy si řeknu, ne, připravený jsem dost, už jsem to xkrát dělal, tak v tu chvíli si můžu dovolit to risknout. Jo? A to je přesně to zvědomování, jak jsme se bavili, to sebezpochybňování, toho ega. Souvisí tohleto zvědomování s tím, že prostě, jak jsi říkal přesně, zpomalím, když ty svaly jako odpočívají, protože tam takovou analogii, že kdykoliv cokoliv mě napadlo vlastně pracovního, to nikdy nebylo u počítače, vždycky to bylo někde v lese na procházce a podobně. Je to teda o tom, že vlastně
když jedu, já nevím, domů tramvají, tak už nebudu koukat do mobilu a budu prostě 4 hodiny koukat jen tak po okolí. Že vlastně se naučím jako odpočívat, protože to dneska, jak jsi říkal, ta dnešní doba, že je náročná, to byl asi jeden z největších challengeů, ne? Sociální sítě. Pozornost, práce s pozorností. Jo? To znamená ve chvíli, jako dneska, když jdeme a máme otevřený oči, uši, všechno, tak samozřejmě jakýkoliv věm, tak vlastně jako je náročný na pozornost. A ve chvíli, kdy my tomu tu pozornost dáme, tak záleží, jestli nás to chytí emocionálně. Ve chvíli, kdy tam nás to ještě zaujme, tak ta pozornost tam jde. Já to vždycky přirovnávám k těm polínkám, že? Polínkům. To znamená, ve chvíli, kdy naše energie je to palivo, ty polínka, tam, kam zaměříme pozornost, tam hážeme ty polínka. To jsou ty ohynky, které prostě... Ohynky hoří, když je živíte polínkama. Problém posledních 15 let se říká v psychologii, že v podstatě jako, já nevím, za den se to snažili nějak kvantifikovat, že máš 60 000 myšlenek, z toho je drtivá většina buď v minulosti nebo v přítomnosti a z toho je vysoký procento, jakože se bavíme 80 plus vlastně negativní, takže vlastně ty pokud jako netrénuješ ten vnitřní dialog, což je těch posledních 15 let, je ta doba náročnější, tak máš docela problém, tak asi to je jakoby pozornost, vnitřní dialog a všechny tyhle ty techniky. No a teď jedna věc je, že máme x smyslů, že? Ale třeba jako vnímáme ty věci, jako vnímáme vibračně přes kůži, přes prostě, jo, to není jenom o tom, že někde se nedívám na billboardy, které kolem mě jedou, nebo nekoukám do mobilu. To je taky o tom, že jedu v tramvaji, sednu si vedle člověka, který zrovna je zdrcenej, nebo prostě a já, pokud jsem vnímavý, nemám zavřený biopole, tak to automaticky nasnímám jinak, jo, prostě tu energii, takže ono to jako, já jsem minule tady mluvil o té telepatii, to jste tam vystřihli někde, udělali z toho Reels a to mělo x skoro 200 000 zhlédnutí tady ten Reels, protože opravdu dneska jako tady tyto smysly, jako je telepatie, nebo je prostě intuice, jo, prostě pro mnoho lidí, kteří se v tom nevzdělávají, tak jsou to abstraktní věci, jo. A to ale nejsou abstraktní věci, to jsou prostě věci, s kterými se dá opravdu pracovat, no vědomě. Tam vlastně je to téma, na který se chci zeptat, ten jako gut feeling se tomu říká, nebo já nevím, šestý smysl. A teďka přesně čtěte knížku, jsem četl nedávno od Jeffa Bezose a přesně jako, že tam vyprávěl, jak mi ty nejvíc seniorní manažeři, daleko chytřejší než on, říkali tohle nedělej, ale on, hele, já prostě měl ten gut feeling, udělal jsem to a zpětně to pak ukázalo, to byly ty vlastně ty klíčové rozhodnutí. Ale jakoby pro mě těžký to nějak uchopit. A občas to jako, že přesně si říkáš, tohle je prostě správný, jdem to udělat. No a to je ta důvěra, v podstatě to je to, co se trénuje, ta důvěra sám sebe. Jestli jsem schopen promlouvat, teď to zase trošku s abstraktním, ale jestli jsem schopen promlouvat se svou duší, a to je přesně ten gut feeling, jak já si vysvětluji gut feeling. Protože gut feeling, neboli jako pocit střev, když to tak vezmeme, tak břicha, tak je o tom, že ta duše mluví skrz tělo, skrz pocity těla. A já to zaznamenám. Jo? A ve chvíli, kdy to zaznamenám a dokážu to vzít v potaz, tak v tu chvíli jakože vypnu hlavu, ale cítím jako tohle a vezmu to potaz, že to pro mě stejně důležité jak ten mozek, tak pak automaticky mě to může ve spoustě věcech jako pomoct. Jo? To je vlastně strašně zajímavý v tom, jak dost často ty chytrý lidi vlastně vždycky zůstanou jenom chytrý a pak výsledky mají takový ty lidi, kteří jsou trošku víc nějak napojený, jak ty říkáš. Nebo tak. No a jak tohle vlastně jako nějak trénovat? Nebo... Jak trénovat napojení? Ne, to nemyslím, jako, že tadyhle to přesně jako, že furt ti všichni říkají, tohle nedělej a ty víš, že tak se říká, já furt teda to dneska točím kolem té kariéry a tak, ale vlastně třeba, že v podnikání takový to rodiče, kdybych poslouchal vlastně rodiče, tak dneska jsem zaměstnaný v korporátu. Nebo někde prostě. Většina z nás asi. No, na to moc jako neumím odpovědět, nebo respektive nevím, jak odpovědět teďka. No, jako jakým způsobem se vydat, protože zase, jo. Někdo to má, někdo ne. A jako na to není odpověď, jo. Jediná prostě ta odpověď, jako
o tom se dneska rozhoduje. Jsou lidi, kteří prostě přijde nějaká situace, která prostě je tady nová, jo, teď mu vezmeme zpátky 5 let ten covid. A jsou lidi, kteří prostě se zakonzervovali a čekali, až to celý odejde, až bude svět zase v pořádku, až bude zase takový, jaký byl. Jo. A pak byli lidi, kteří naopak toho si uvědomili, že svět už nikdy nebude takový, jaký byl, že bude jiný, a začali automaticky do toho bušit jako jiným způsobem. Začali se přeorientovávat. Jo? Já mám jako opravdu, se to velmi dělí, protože zrovna včera jsem to slyšel, byl u mě klient a ten říká, hele, pro spoustu lidí covid byl špatně a mě strašně pomohl. Jo? Mě osobně třeba taky velmi pomohl. To znamená jako přesně to, že se uzavřelo a sklidnil se ten ruch venku, tak dalo lidem možnost se začít soustředit sami na sebe. Jo? Spoustu lidí, třeba takový konkrétní příklad, spoustu lidí se pěkně oblíkalo, protože šlo někam ven a chtěli pěkně vypadat. Ale ve chvíli, kdy ten venek se utišil a vy najednou se neoblíkáte, nemáte kam chodit, tak jako zůstanete v županu nebo zůstanete v pyžamu? Nebo se budete oblíkat, protože se chcete lépe cítit? Jo? Budu chodit běhat, protože prostě chci dobře vypadat, anebo chodím běhat, protože se chci dobře cítit. Jo? S tím výkonem, prostě třeba jídlo, spoustu lidí, to jsme řešili, spoustu lidí má problém s přejídáním, třeba, že nedokážou mít míru, nedokážou mít disciplínu s jídlem, jo. Chodí jíst, protože se chtějí dobře u toho cítit a chtějí jíst jako podle pocitu, anebo chodí to sníst, jo, jí kvůli výsledku. To znamená, je čas jídla, tak cílem je to sníst. To jsou všechno přesně tady ty věci, které člověk ve chvíli, kdy dokáže odklonit to vnější prostředí a dokáže si udělat, já tomu říkám bezpečný prostředí, jo? Třeba budete chtít, já nevím, se o sebe nějakým způsobem starat, třeba chcete si dělat půst, třeba pár dnů si udělat půst, tak si kolem toho vytvoříte a víte, že to začnete dělat třeba za týden, tak si vytvoříte bezpečný prostředí. Jinými slovy, doma nahlásíte, ať vám nikdo nevaří, venku řeknete lidem, že nebudete chodit na obědy, že prostě tento týden držíte půst, prostě vyhlásíte to dopředu, všem to dáte vědět, všem řeknete, o co se jedná, ať vás poprosíte, ať vám dají prostor na to a tím vytvoříte prostě prostředí, abyste zvládli tu vaši challenge, kterou jste si dali. Ale toto je jedna věc, to je jako cílená věc. Jo? Ale teď si vemte, že jako v každodenně ten člověk by to měl dělat každý den, tady takové věci. Vytvořit si ten prostor pro sebe, aby dokázal být naladěnej sám na sebe. Aby se dokázal slyšet. No jako v dietetice je to nesmírně důležitý téma a takový absolutní vrchol, kam já směřuju vlastně sebe, klienty, ale dosáhne toho málo kdo. Já to vždycky přirovnávám, protože spousta těch klientů chce přesný návod, protokol, snídaně, oběd, večeře, gramáže, mikroživiny, jo, spočítat dusík, úplně všechno. A je tam vlastně obrovský nepochopení. Já to dávám většinou, dávám ten příměr na mateřské mléko, který je dynamický. Neustále se mění podle potřeby toho kojence. A ten protipol je nutričně definovaná tekutá výživa, nebo jako náhradní kojenecká výživa, která je po každý stejná. Ty si koupíš pixlu, a je tam přesně tolik bílkovin, přesně tolik minerálů. Ty mu to dáš a tabulkově je tam, to je všechno správně. Jo? Teď už se můžeme bavit, že to nikdy není správně, protože bych to udělal líp, ale jako já konkrétně, ale v rámci toho prostě průmyslu je to zprůměrovaně docela dobrý. Ale nikdy to nepřekoná, když to dítě je napojený, jo, v tomhle v případě ještě nemá ego, je napojený na tu maminku a vlastně interaguje a reaguje a to mateřské mlíko je jiný na začátku kojení, uprostřed ke konci a dokonce se mění, nebo samozřejmě se mění i v rámci těch cirkadiálních rytmů. A u toho dospělého člověka je to úplně stejně, ale ty máš nějaký výživový styl, nějaký režim, nějaký představy o dietě, buď ti to je úplně jedno, nebo naopak seš jako velice vyhraněný a víš, že seš vegan. Ale kdyby si doopravdy slyšel tu duši nebo to tělo, tak bys byl překvapený, že to je úplně jiný. Že by se výživově choval úplně jinak. Takže chápu, že jakoby teoreticky nám je to všem jasný, ale vlastně vysvětlit to někomu, kdo se jídlem zabíjí, má 50 kg nadváhu a nemůže si pomoct a neslyší se, a vysvětlit to někomu, kdo tady bigorexie má jednoznačně 20 kg svalů navíc, než potřebuje a přijde si malej. Takže vlastně
Asi je to, jak jsem říkal, že buď jsme v minulosti nebo v budoucnosti a všichni teď na to upozorňují, že je potřeba se nudit, že je potřeba jakoby se nad tím zamyslet. Takže vracíme se k tomu, nějaký návody v tvý knize na tohle téma najdem. Třeba já si fakt dokážu představit spoustu lidí v mém oboru, který mají všechny informace, co potřebují, mají ty nejlepší návody, ale opakovaně vlastně v té dietě selhávají. A já jako vím, že jim nepomůžu. Že to není, že by měli nedostatek informací. Já ti, jako v té knížce, já se zabývám hlavně, já si říkám, že já jsem hodně metodik. Jo? A tím, že s klienty, že pracuji jak individuálně, tak s týmy a chodím hodně, já to říkám na to hřiště, prostě, že jsem hodně jako v té praxi, tak ta knížka je hodně praktická, ale je hodně o principech, protože člověk, já vždycky vycházím z toho, že člověk, když chápe princip, tak z principu pak jako chápe vůli, nebo roste vůle, protože síla vůle roste významem, jaký to pro náš život má ta situace nebo ta věc. Takže ve chvíli, čím více já tomu rozumím ve širším kontextu, o to větší má to pro mě význam, buď má nebo nemá samozřejmě, a když má něco pro mě význam, tak pak samozřejmě nemám problém se sílou vůle, jinými slovy, s disciplínou a tak dál. A to, co já vlastně tady jako třeba slyším, tak je principiální věc. A tady mi třeba napadá příklad, že je spoustu takových lidí, kteří propadají do nějakých, teď to nechci říct, řekněme špatných pocitů z toho, pocitů viny a tak dál, že selhali. Že víceméně, a já nevím, zase nedodrželi. Začal jsem s dietou, začal jsem cvičit, zase to nedržel, zase začínám znovu. Teď se mi ještě partnerka se mi směje, že prostě, já nevím, třeba řekne, že ty už o tom furt jenom mluvíš, furt začínáš, jo. Já často třeba jsem se musel smát, že mi to napadlo, když mi moje manželka říká, hele, ale Radíme, ty už teďka už po třetí tento týden řekne, že začínáš cvičit, jo. Já jsem vždycky pokaždý začal, říkám, ale to je super, že se to už po třetí říkám, protože já už jsem 3krát teda cvičil. Jo? Takže já tím jenom chci říct, že prostě ono není špatně, protože ta rovnováha, ten fokus, obzvlášť v dnešní době, se nedá držet. Ten se dá pouze znovu nacházet. Jak je ta historka, jak prostě, když spadnu do řeky, utopím se? Ne, neutopíš se. Utopíš se, když tam zůstaneš. To znamená, ve chvíli, kdy začneš, tak není potřeba vydržet. Je potřeba prostě, si vydržíš nebo nevydržíš, je potřeba neustále znovu začínat, protože čím víckrát začneš, tím pádem držíš, jo, když to takhle vezmeš. A jsme u té dynamiky. A pak je tam druhý princip, a zase, který mi tam napadá, a to je to, že prostě třeba Číňané věří, jako mají takovou teorii, že prostě snídaně ráno může být lékem. Jo? A já, když jsem bádal nad tím, jako proč to tomu tak je, tak mně to vlastně došlo, když si to vemete logicky, si to dáte selským rozumem si to dáte do principu, jako kdy je člověk nejodpočinutější. No je to ráno. Když se dobře vyspíte, když večer prostě, jak říká můj kamarád, neuděláte dietetickou chybu, což byla jeho omluva, proč nedošel ráno, protože se večer ožral. tak já myslím, to bylo jako. Tak víceméně vy ráno se probudíte a to tělo má nejvíc energie. A když tomu tělu ráno dáte zdravou snídaní, a jedno prostě máte, ty znalosti máte, ale dáte mu něco zdravého, tak to tělo tím, že je nejvíc to odpočatí a má nejvíce síly, tak taky nejvíce dokáže s tím něco udělat. Takže pokud vy mu dáte zdravý jídlo, tak ono s tím zdravým jídlem udělá nejvíc dobroty. Řekněme v tom těle. Pošle ty živiny tam, kam má, prostě, protože na to má energii. Když to stejné jídlo dáte večer, tak je to tělo unavené, když už jste vyšťavení, no tak to tělo jako už neví, co s tím tolik dělat, protože už na to nemá tu sílu. Takže ho nezatížíte. Když vezmete prasárnu, si dáte ráno se zprasíte, tak automaticky se říká, hele, to můžeš, ale dej si kafe s mlíkem jenom ráno, nebo prostě říká se ráno, to zvládneš. Ráno si dej něco nezdravého, to nevadí. Jo? No jasně, protože to tělo má nejvíc síly, tak ráno to zpracuje. Ale rozhodně mu nepomůžete. Když dáte tu prasárnu večer, no tak si ještě navíc ublížíte. A to je zase princip, který prostě lidi ve chvíli, kdy vnímají ty, jak ty říkáš, cirkadiální rytmy, když vnímají tady ty základní prostě esenciální principy a čím víc to takhle vnímají, tím o to více si na to můžou jenom skládat zrovna, co se jim jako hodí. Jo? Protože takhle jako tam musíme začít, protože těch věcí je tolik, že prostě
V okamžiku, kdy my se nedržíme těch základních principů, které jsou jenom jedny, protože ty nevymyslel člověk, to vymyslela příroda, tak pak jako budeme vždycky jenom honit prostě jednu tabulku tam, jednu tam, jeden detail tam, ale nebude z toho jako kontinuální proces. No my čím dál tím víc zjišťujeme, nebo já se to snažím Jakuba naverbovat a už to tak vidí taky, že vlastně on jak všechno potřebuje mít totálně do dokonalosti, do poslední molekuly, tak vlastně když by naprostá většina lidí dělalo, nevím jestli 80%, ale vlastně vyřešila si ty základy, tak vlastně budou totálně v cajku, ať už to je prostě pohyb, nebo to je, že vyřeší ty základní mikroživiny, bílkoviny a tak dál. A dost často my se setkáváme s tím, že je furt takový ty, hele, tady nootropika na mozek a tohle, a on nemá ten vitamin D, víš, nebo se nebyl jako projít za celý den. Máš ty tady něco, co se týče jako té psychologie? Jakože... Ve zdravém těle zdravý duch, jo, úplně jednoduše. Takže ve chvíli, kdy prostě tady, co říkáte, jsou nějaké základní principy, které selským rozumem poskládáte a prostě budete dodržovat, tak jako tím pádem máte tu základní bázi, to je fyziologická energie. Mm-hmm. Ale samozřejmě to, že se o sebe dobře starám a že perfektně cvičím a perfektně víc, neznamená, že prostě nebudu mít ustaraný život, nemůžu, že jsem schopen opustit nefunkční vztah nebo nefunkční zaměstnání, nebo prostě, že se jako, řekněme, neumořím jinak. Jo? Takže za mě to je ten jeden díl do skládačky, fyziologická energie je základ. Mm-hmm. Akorát samozřejmě ta druhá energie, energie je jenom jedna, ale myslím ta, která souvisí právě s tím egem, která souvisí s těma emocemi, které souvisí s tím vnějškem, neboli výměna těch procesy, které probíhají na úrovni podvědomí, tak to si myslím, že je v dnešní době stejně důležité, jak péče o to tělo. Myslím, že možná to bude dokonce ještě převažovat za chvilku. No bude, protože takhle, jestliže donedávna jako racionalita byla klíčová, tak za mě jako to bude to bude obracet na druhou stranu. Že když mi pojede hlava, tak já pak zvládnu se okaučovat, jak se nepřežírat teoreticky. Tak, racionalita je důležitá, ale za mě právě budoucnost je v tom začít chápat i tou druhou polovinou mozku, nebo chápat jako vnímat, to znamená být citlivý, být vědomně citlivý na energii a dokázat s tou energií zacházet tak, aby mě to jako nedostruovalo, abych nešel sám proti sobě. Mm-hmm. No a vlastně ta moje otázka někam chtěla směřovat, že vlastně kdy je ta fáze ve výživě, že vlastně první, než kdyby řešil nějaký problém, tak než vlastně bych ti dal číslo na Jakuba, tak bych řekl, vyřeš si tady ty základy, poslechni si naše podcasty, tady si udělej 2 testy a vyřeš si základy, na to máš, to ti bude trvat rok a pak vlastně jako přijď. Mm-hmm. A u tebe asi ta první rada člověku taky nebude, hele, najdi si terapeuta, kineziologa, ale dost často to může být. Kde vlastně ty lidi mají začít, když se chtějí o sebe jak starat, rozvíjet? Takhle. Já si myslím, že právě na to se nedá univerzálně odpovědět. Mm-hmm. Že každý máme jinou cestu. Jo? Někdo prostě někdo někde něco slyší a někde prostě ho to jako navede. Někoho to navede prostě přesto, že spotká nějakého terapeuta. Někoho to navede, že slyší někde podcast. Někoho to navede, že si přečte knížku. Jako jo. Každý začne odinut. Takže moje rada je prostě jako hlavně začít, tak jak máme společného kamaráda Petra Vakoče, vlastně bývá, nebo ještě pořád cyklistikuje, ale už silniční cyklistice vlastně dvojnásobný účastník Tour de France, že? A já, když jsem s ním tehdy pracoval, tak Petr si pamatuju, že jsme řešili jedno takový téma. On říká, hele, já jsem vždycky ráno vylezu z baráku a tím, že už jsem všude byl a byl jsem tam a tam a tam a všude to znám a prostě vím, že mám najet 150 kilometrů, tak já prostě nevím, jestli jako já se nemůžu rozhodnout, jestli pojedu doleva nebo pojedu doprava, když to takhle zjednoduším. Jo. A já mu říkám, hele Peťo, to je úplně jedno, prostě kam pojedeš. Hlavně začni šlapat. Hlavně něco dělej. Začni šlapat, tím rozproudíš energii a jestli tě po 10 kilometrech napadne, že chceš jít vlastně na druhou stranu, protože si to rozmyslíš, tak už máš 10 kilometrů za sebou. A těch 10 kilometrů bylo potřebných k tomu, abys přišel na to, co chceš. A to je to, co bych poradil. To znamená, hlavně začněte šlapat. Jo? Začněte něco dělat, začněte hledat, protože ve chvíli, kdy budete hledat, tak jak se říká, kdo hledá, ten najde.
Jo? Takže hlavně vyvinout energii, protože pokud chcete energii získávat, musíte ji primárně vydávat. Jo, souhlasím, že se to nedá říct jako nějak paušalizovat, protože zase viděl jsem, napadá mě spousta lidí, co jsem měl ve své praxi, který neustále zažívají to zklamání v těch opakujících se pokusech něčeho jakoby docílit, změnit v dietě, tak tvoje rada je, vyřeš si základy, pak hledej toho odborníka, ale tak jeho čeká jako třeba dalších několika zklamání a může tam být jako úplný vyhoření, takže možná, že pro někoho ta cesta je právě už jako hlavně nic neskoušet a když na to nepřišel do teďka, tak asi na to nepřijde. No, ale to jsme zase u toho postoje. Já ho teda zastávám, protože prostě skrz jako tu konstelační práci a tu práci, kam jsem teď za těch 20 let doputoval, tak vlastně pozastávám o čím dál víc, že nikdo tady na tom světě není oběť. Z pohledu duše. A pokud někdo nechce, tak nechce. Jo? Tak nechce. Je to jeho volba, je to jeho život. Nikdo ho za něho neodžije. Jo. Takže pokud má člověk, pokud jsou lidé, kteří prostě hledají tam venku, tak jako každý máme svoji volbu. Jasně. Takže to je vlastně taková ta věta, nebo jak to říct vlastně, že za všechno, co se mi děje, jsem jako zodpovědný sám. Těžko se to přijímá pro lidi, kteří nemají vzdělání v tomto, ale je to tak. Akorát samozřejmě jako ten kontext, v kterém to jde vidět, je velmi, velmi, jako musí se to vidět velmi, velmi v širokém kontextu. Jinak tohle samozřejmě jako v omezením mozku, který prostě máme my lidé, tak je to velmi jako složité takhle na to pohlédnout. Ale můj názor je, že to tak. S tím tématem vyznat se ve světě protichůdných informací. Náš obor, že jo, ten je tím jako plnej, kde se hádá vegan s carnivorem a já nevím, kdo ještě. Jak to je třeba ve výchově? Protože ta téma psychologie, že ty vždycky se vracíš do dětství, nebo dost čas, dneska jsi to zmínil asi 2x, 3x. Taková ta dneska trend. Svobodná výchova, školky, školy, prostě hlavně dítě, ať jako tvoří a tak, versus nějaký ten systém. Jak se na to díváš, co je dobře, co je špatně? Máš třeba, ty jsi trošku chtěl věnovat jako rodičům? No, já sám mám 3 děti, takže samozřejmě praktikuju tady ty věci každý den, ale je to tak, že je to pokus omyl, takže samozřejmě teorie platí do té doby, dokud nejsou praxi vyvráceny. Takže já se na to, jako systém musí být, jako každý systém je dobrý než žádný systém, takhle se na to dívám, jo. Ale na druhou stranu prostě starý systém, lpět na systému taky není v pořádku. Takže prostě je to zase o nějaké té intuitivní práci. Jo. Já prostě řeknu jenom takovou věc, která mě tam napadá, kdy prostě spoustu třeba rodičů zastává názor, že by rodiče měli stát za sebou, jo, ve výchově dětí. A to třeba jo, i v mý praxi tady na to často narážím a to prostě v mé terapeutické praxi tohle je třeba častá příčina právě té nesebedůvěry u dítěte, z kterého vyroste pak dospělý člověk. Protože vemte si, že takový jako ty řeči maminky a ty podpoř mě a tati jako musíme být spolu, přece si to nenecháme líbit a tak dál, musíme dodržovat a tak dál. Jo, prostě rodiče je normální, že rodiče mají jiný názor a že jsou každý jiný. A ve chvíli, kdy dělají na oko, na venek před dítětem, že mají stejný názor, tak tím lžou. No? A nejsou autentiční. A to dítě to moc dobře ví. Akorát samozřejmě na to nemá rozlišovací schopnost, aby to dokázalo identifikovat, ale na rovině duše to ví. A v rodiče, když prostě se takhle jako spolčují, tak jsou v přesile. Takže oni to dítě v podstatě dostanou do nějakého systému, ale ten systém není autentický, protože ten táta by třeba mu dovolil. Jo? Abych třeba tomu synovi dovolil, aby byl do 11 vzhůru, protože mě to zase tak jako tolik nedělá, když je víkend třeba, já vím, že... Ale ve chvíli, kdy jeden rodič to chce tak nebo tak je potřeba, aby tam byl systém, ale ne systém, který platí tak, ale ten, který reaguje na tu konkrétní situaci. To znamená, teď řeknu konkrétně, jak k tomu přistoupit, třeba syn chce jít jako být ještě vzhůru, máma mu to dovolit nechce, táta by mu to dovolil,
Já jako táta bych mu to dovolil, ale třeba vím, že druhý den odjíždím na pracovní cestu, nebudu tam, bude ho mít na starosti máma, takže v tu chvíli drží vlajku máma. Takže já mu řeknu, hele, Samíku, jako běž, jako já bych ti to dovolil, já s mámou nesouhlasím v tuhle chvíli, ale protože zítra tě má na starosti máma, tak budeš poslouchat maminku a bude to podle mamčiných pravidel. A ta ti to nedovoluje, takže já ji tímto podpořím. Tím pádem zůstávám autentický a dítě ví, na čem je. Takže lepší, jasně, a když teda by si nezůstal autentický a poslouchal by si ty rady, že rodiče mají držet spolu, tak co vlastně no tak to dítě se učí v podstatě, že systém je nadřazený jeho intuici. Jo, protože to dítě to ví, že v podstatě, že to nedává smysl, že táta by to dovolil. Ale protože táta se přetvařuje, kvůli aby měl klid s maminkou nebo něco, tak prostě to dítě se učí věřit tomu tátovi víc než své vlastní intuici. Protože samozřejmě děti jsou do určitého věku tabuli rázy, prostě to, co jim řekne blízký člověk, tak je pro ně svatý. Takže v podstatě to dítě má nějaký svůj vnitřní pocit, ale protože mu jeho nejbližší lidé říkají, že to tak není, že je to tak, jak říkají oni, přitom to dítě cítí, že to tak, že to blbost, tak v podstatě ho přerámovávají a tím pádem mu jako podkopávají tu víru v sebe sama, neboli sebedůvěru. Takže vlastně takhle můžou vznikat i naprogramovaný. To je příklad třeba toho, jak já vnímám, že jako takový praktický příklad, samozřejmě těch věcí je spoustu, ale jenom jako uvádím něco, kde si to spoustu rodičů může takhle jako řekněme verifikovat, kde si myslím, že to racionálně dává smysl a je to uchopitelné, hlavně do praktického života. No teďka mi přijde, že jsi to vlastně shrnul, protože tato je taková ta rada, která jako vlastně mi doteďka docela dávala smysl, že ty rodiče musí držet spolu, ale kdybych neznal ten kontext těch bloků a tak vlastně... A to je to, že jsme to teďka zvědomili. Jo? A teď si vemte, spoustu lidí to nějak, protože se to nějak naučilo, tak prostě to nějak dělají. A třeba náhodou uslyšejí tento podcast, bude jim to dávat smysl, neříkám, že můžou si vybrat, to znamená, to je můj názor, znovu opakuju, ale můžou například se nad tím zamyslet a pokud jim to bude dávat smysl, tak ten způsob toho změnit. A tím změní spoustu podpoří sebedůvěru a zdravý vývoj svého dítěte. Můj názor. Mm-hmm. Pokud by teda tohle povídání někomu dávalo smysl a chtěl by tě někde najít nebo se někde něčeho zúčastnit, jaký jsou možnosti? Může si přečíst moji knížku Mentální odolnost, klíč budoucnosti. No, tady. Teďka zrovna pracuji na redesignu, kdy součástí dalšího vydání, už 3. budou ještě obrázky různých cvičení a různých prostě věcí, které já normálně provádím na živých seminářích. Ty živé semináře, které jsou vlastně pod nějaký, já tomu říkám trénink mentální odolnost praxi, tak dělám tak jako většinou je samozřejmě dělám jako na zakázku pro kluby sportovní nebo pro firmy nebo víceméně pro profesi, jako v profesi, ale dneska už celkem často vždycky navážu spolupráci s nějakým člověkem, který to chce udělat, zorganizovat ten seminář pro své klienty, nebo v podstatě vypisujeme veřejné, takže na mých stránkách radimvaligura.com. Takže ať už jsem firma nebo kdokoliv, tak se ti můžu ozvat a dostanu odpověď. Zítra zaspamovaný, když to zaspamovaný e-mail. No tak jo, Radime, moc ti děkujeme a těm, kteří jste doposlouchali až sem, tak budeme rádi za zpětnou vazbu, komentáře, po případě nějaký tipy na další díly, co by vás mohlo zajímat a kdo ještě neodebírá, tak odebírejte náš YouTube channel, potažmo následujte na Spotify nebo Apple Podcast. Děkujeme, mějte se krásně a děkuji ti, že jsi zase byl hostem. Pěkný večer. Mějte se. Naschledanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi.
Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.